to bude nějaké menší. Polák. Takže tohle jsme vyndali z polaka. Krásně dobraná černá guma. Ano. 70 kašne, 60, 60 hnědá hlavička. Na tom takováhle Ripper černý mystik na polaky, jak dělaný. 12 cm akorát. Krásně bojovná ryba na lehký proutek. Jedna z nejoblíbenějších vůbec ryb na přívláč. Nemusíš mít žádný mega prut, mega pilker, ale prostě pár gum, který fungujou. Proutek 40 až 80 gramů, 20 pletenků a parádní zábava na celý den s polakama. Polaci je super chytání takhle v létě, když zapadne sluníčko, polaci potom z hloubek vyjedou krásně lovit na mělčiny. Loví tam malý kelery, malý polaky. Třeba máme ryby pod náma přímo, takže zkouším vertikální přívláč. Jenom to spustím na dno, je tady okolo 30 metrů, ty polaci jsou krásně, koukám, vyskládaný tam v okolo 15 metrech. Uvidíme, jestli přijde záběr. Vždycky to jenom spustím dolů a plynule vlastně té rybce dám pohyb, že jede nahoru a čekám, jestli zatím vyrazí. Prochytávám vlastně celý sloupec od těch 25 do 10 metrů. Před chvilkou se mi stalo vlastně, že mi to dobral. To mohlo být tak 3-4 metry pod lodí. On si zatím rád vyjede. Je úplně jedno, že už nesvítí sluníčko, chytáme na černý gumy. Spíš on se teď bude orientovat spíš podle toho vlnění té nástrahy, než podle nějaký barvy, ale na polaky mám vyzkoušený prostě takovou přírodní nástrahu, přírodní barvy, žádný moc divoký barvy, ale funguje mi. Černá, hnědá. Jsme u Honzy Duvka na rybách, chytáme poláky u poláčího kamene a tady někdo bojuje. Ale to úplně otočilo tu loď. Co pak to bude za rybu? Pan Polák. Ještě nedrž. Tak, paráda. Ale černou gumu. Jaký vzal? Krásně. Krásně zažraný. Ten by... Já jsem ho neřízl, jak jsem to měl povolený a si to došlup. Ten si to krásně dobral a ten by ti určitě nespad. Pěkný. No. Pěkná osmdesátka. Jsme na rybách s Honzou Duvkem a čapem tady takovýhle krásný 80, 90 polaky. Teď při focení jsem to tam odhodil a vzal si to. A dělal jak jste klid. Honzi Polák. Dobral si to. Mirka Polák, krásný ryby. Jdeme na fotky. Honzo, na co jsi to chyt? Ale mám tady přímo i natura. On to vyndám, krásně zase zažranej. Ke mně teď tam. Tak. Sama. Jedeme černý gumy, černý mystiky, 60 hlavičky. A to mám v tom sem pustit. Žerou.
zdravíme všechny fishermeny. Není nadraní vláčku a na takovýhle krásný polaky. Jak si můžeme všimnout, zase zaužadovala zoomka. Takovýhle krásný polak to vzal. Chycen na nástrahu. Na tuto nástrahu byl uloven a zdolán tento krásný polak. Takže můžu jen říct, že jsme chytali celou noc štikáče a chytili jsme nějaký 6 kousků a teď během půl hodinky tady máme asi 15 takových krásných poláků. Takže prostě nemá chybu, no. Tyhle krásný ryby. Mám jasný cíl, nelitovat, naplno žít a slibovat, že se vrátím, že najdu cestu zpět.